chceme na program schůze navrhnout tisk 377, jedná se o potírání lichvy, což je dnes v současné situaci mimořádně důležitá věc, protože lidé se právě kvůli tomu, že vláda zapomněla, respektive odmítá přijmout ty ekonomické návrhy z pera SPD, ale i dalších opozičních stran, ale my jsme jich navrhli více než 40 těch našich návrhů, tak lidé se ocitají bez peněz a bez práce. A tím pádem řada lidí se ocitá v situaci, že si musí někde půjčit. A protože jsou v obtížné situaci a nemají čas zaměstnání, tak samozřejmě bankovní instituce jim nepůjčí často a musí do nebankovních institucí. A tam jsou samozřejmě ty nehorázné úroky, často v desítkách procent RPSN. A samozřejmě to se ty lidé, znova a znova další lidé se dostanou do exekucí a do dluhových pastí. Proto my jsme za SPD navrhli zákon, abychom zastropovali roční úrokovou sazbu nákladů, takzvané RPSN. Zastropovat úroky u spotřebitelských úvěrů. A musím říci, že tento zákon platí ve většině zemích EU. Dokonce ho přijmuli na Slovensku. Výsledkem bylo, že většina nebankovních institucí odešla ze slovenského trhu. Protože teď my musíme hlavně zabránit sociálně tomu, aby lidé, kteří se dostanou, jsou v nouzi, protože vláda bohužel odmítá ty návrhy na ekonomickou a sociální pomoc občanům a ti se dneska dostávají do těch problémů, tak aby si, když už si tedy někdo půjčí, tak aby to nebylo za ty nehorázný lichvářský úroky, což finálně bude opět problém, protože ti lidi skončí a jejich rodiny na sociálních dávkách a opět to bude muset sanovat stát a pak tady bude vláda samozřejmě peníze, jak je potřeba 100 miliardové deficity, protože nejsou peníze, přitom nic nedělá pro to, aby jsme se do těch deficitů nedostávali. Takže my už přestihu říkáme, přijmeme zákon na zastropování úroků u půjček, tím zabráníme tomu, aby další a další lidé padali do dluhových pastí a samozřejmě tím pádem ušetříme i státu, který potom samozřejmě logicky ty lidi nemůže nechat úplně na ulici, jakože nechává na ulici finálně, protože s tím naším návrhem na zestátnění exekutorů také to tady vláda pořád odmítá, čímž bychom taky vyřešili ten neúnosný mafiózní stav, jako který je kolem exekucí, tak aspoň bychom zabránili u toho vstupu tím, že bychom přijali náš návrh na zastropování úroku té lichvě a upravili bychom podmínky kladným směrem. Takže to jsou tři návrhy SPD a já navrhuji, aby byly zařazeny za ty pevně zařazené body. Tady byly návrhy, které tady byly řečeny panem předsedou Faltýnkem. Já chápu, že ty mají asi největší šanci na to, že projdou, tak za ty návrhy, které projdou z pera hnutí ANO, to jsou ty z grémia, ty návrhy, nebo tyhle, co tady říkal pan předseda, tak my navrhujeme, aby byly zařazeny v pořadí, co jsem říkal. Děkuju.